jsem tu a jdeme konečně na to líčení. Dámy, je nádherně venku a já si myslím, že takové jednoduché líčení nám bude sedět úplně do toho sluníčka, jak dělané. Nehledě na to, že je tam barvička, která krásně vyjde na sluníčku a krásně odráží sluneční paprsky. Takže jdeme na to. První, mám to vzhůru nohama, pardon. První přípravek já vždycky dávám na pleť fixátor. I když nepoužíváte CC krém nebo make-up, dejte na svůj krém fixátor na den. Jednak vám to chrání pokožku, má ochranný faktor 15, jednak to vyhladí tady ty jemné linky, vrásky, dívejte, tady ještě přidám, tady ty jemné linky, vrásky, jsou šklebivka do sluníčka, to vidíte. Mám citlivé oči na UV záření, takže fakt se šklebím, no nejen do sluníčka, ono může být zataženo a jak je silné UV záření. Tak a zároveň je to takový vyhlazovač na pory, takže kdekoliv máte pory. Tak a to, co víme, a to, co o něm víme ještě, že pohlcuje masnotu, protože obsahuje křemík a ta pleť je potom po celý den nádherně matná. Tak. Použiju ruku, nanesu svoji oblíbenou a hodící se podkladovou bázi právě podle mého aktuálního odstínu pleti. Tak, začnu tady na hraně a roztírám. Dámy, já si vždycky dělám paletku z ruky, někdy jsem dělávala to, že jsem to plácla přímo na pleť, ale prosím vás, udělejte si paletku z ruky, protože vypadá ten make-up potom úplně jinak. Fakt jako garantuju, než když to naplácneme někde na pleť na jedno místo a pak to roztíráme, anebo když to máme na štětci a pak to roztíráme. Fakt to vypadá úplně jinak. Tak, teď ten make-up vlastně jakoby neroztírám, ale zapracovávám do té pleti. Jo, on mě bude krásně držet. Máme výhodu, že neucpává pory. Takže ta pleť nádherně dýchá. Vidíte, že se s tím štětcem dostanu až tady do těch koutků a zbytek toho štětce vytřu do víček. Vidíte teď, jak vidíte, teď to vidíte, jak ty oční víčka se nádherně sjednotily a jenom jsem vlastně vytřela ten zbytek z toho štětce, jo? Jedu takhle po hranu, rozetřu, zbytečně nenapatlávám na krk. Mě to takhle jako baví si s tím hrát, ale hotovo. Hotovo. Tak, vezmu svůj oblíbený pudr, udělám tenhle známý zvuk, který znají všichni muži, když je ráno žena v koupelně, všechny děti, když je ráno žena v koupelně. Tak, štětcem na pudr, takhle to zapracuju, protože nás ne, že do toho takhle sáhnu a zůstane, takhle to musí být rozpracované v tom štětci. Jo, tady mi nic nezůstalo a tady, tak a zase zapracovávám do té kůže. Já mám ráda takovéto ťupkavé pohyby, kdo chce, tak může malé krouživé, je to, je to různé, kdo co milujete, kdo co máte rádi. Tak. Super, pudr zapracován, zavírám a jdu na obočí. Tak. Já teď v létě mám takový úplně jednoduchý rituál, že obočí jenom zafixovávám, protože tam mám i světlé, jestli to uvidíte, i světlé chloupky, i tmavé. Jo, tady jsou vidět úplně ty světlé. Objevila jsem tam už jeden šedý. To jako ne. Samozřejmě legrace. Tak, otřu si, abyste viděli, co dělám, pardon. Otřu si ten štěteček a teď vlastně jenom zlehka učešu to obočí, jo? Ono se tím zároveň zafixuje a ty chloupky se nabarví. Je to na léto, volím tudle
jednoduchou variantu. Jedu jenom po těch chloupkách, jo? Vůbec nejedu po kůži. Hotovo. Dámy, jdeme na další krok. A ten další krok bude tužka na oči, který je na kameru trošičku Ne, nebude tužka na oči. Počkejte. Dalším krokem bude tohle. Takže já tu mám rozjasňující pudr, který jsem právě teď zapomněla, jak se jmenuje. Pardon, a teď mi to nedá, já to budu muset zjistit. Teď vím, Honey Glow. Jsem to věděl. Použiju rozjasňující pudr Honey Glow a tady ten konturovač. Takže konturovač si tady máme štětec na tvářenku. Vidíte, že on je z každé strany jiný. A já si tady na tu hranu, mrkněte na to, nanesu trošku pudru konturovacího a směrem nahoru to takto rozetřu. Já se vám trošku, tady jsem to dala moc nízko, poodstoupím. Tak. Tak, výborně, tvář je vykonturovaná, zbytkem mohu přejet tady ty hrany. Tak, a teď dámy, používám pořád stejný štětec, to mi ta rychlost. Tak, vezmu si, zase si ho namočím tady takhle, píchnu ho do toho ohybu oka a takhle ten ohyb oka vybarvím. Najedu na druhé oko. Co na to říkáte? Honey Glow jak vyšitý. Vypadá to božsky. Tak, to jsem používala tu hranu. Vidíte, ještě tam trošičku zůstala, to zkontroluji jenom zrcátko. Zaslíčím na tu kameru, jak to... Tak, super. Paráda. Tak, a teď si nanesu takhle do středu a dám na tváře. Nádherně to rozjasňuje. Ty tváře jsou jak políbené od sluníčka. Vypadá to fakt nádherně. Tak dámy, a teď nás čeká, jo vidíte, dál s těma očima nic nedělám, ten štětec vám to tam hezky vysekne. Super, odcházím. To ještě neodcházím, ještě potřebuji další kroky. Tak a teď pojďme tady na tu fialovou tušku na oči. Je voděodolná, nestíratelná, neslíbatelná. Vás chtěl někdo líbat na očka. Tak, buď to můžete na té tušce je strouhátko, ne, ořezávátko, anebo já si vždycky to vezmu, teď nevím, jak vám tam ukázat, tak, a vždycky si to takhle jenom trošku do ubrousku otřu a vytvořím si tu špičku, jo. Tak a dámy, já jsem zvyklá, vy už to víte, já jedu od středu oka směrem ven a podél řas si škrtám. Fakt jeďte těsně podél řas, protože ono vám to krásně, dívejte, ono vám to krásně hodí. Super. Ono vám to krásně hodí hustší ty řasy. A pokud byste chtěli tu linku silnější, tak potom můžete kdykoliv, jakkoliv rozšířit. Tak. No a teď já jsem tam na té lince a teď miluju takový jemný ocásek. Na to si dámy nechávám otevřené oči. Takto si načrtnu ten ocásek, kudy ho povedu. A teď jenom tady z toho vrchního koutku, chtěla jsem říct vrchního bodu, přes ten koutek, to takto spojím. Super, jedna linka hotová. Jdeme na druhou linku. Jsem to vzala do levé ruky, tak už nevím, co dělá levá, co dělá pravá. Takže zase, abyste na mě hezky viděli, ale já se teď nevidím v zrcátku, ale to nevadí, nějak to dopadne. Ale mou vášní je inspirovat ženy.
a inspirovat vás k tomu, čeho se třeba bojíte, kde máte nějaký bloky, protože mě takováto inspirace vždycky hodně pomohla. Vždycky jsem si vzlížela jsem k těm ženám a říkala jsem si jako wow, jak ona to má nalíčený. Ale není to jenom o líčení, jo. V tuhle chvíli se bavíme o líčení, tak mluvím o líčení, ale ženy ve svém okolí obdivuju samozřejmě kvůli jejich vlastnostem, kvůli co dokázali, kvůli tomu, co dokázali, kvůli jejich osobnosti, ale teď mluvíme jenom o líčení. Takže jdeme. A tady je to, dámy, to stejné. Nezavírám si oko, načrtnu si tu linku, jo, držím si to, ale vidíte, nikam to netahám, jo, protože zejména v mém případě, ono už potom se nám stane to, že ona pak ta tuška, ta linka je někde jinde, než by měla být, jo, takže v žádném případě nikam netahat. Tak, super. Ta tuška je nádherně měkká a nádherně píše, jo, takže není vůbec, tady to možná trošku ještě zvednu. Tak, jo, super, za mě paráda, mrkněte na to. Budeme taky na rty. Tak, já teď dám řasenku. Řasenku teď jsem si zamilovala tady tu hnědou ultimateku, protože k mým světlým vlasům, nebo k tomu, jaká jsou takovej světlejší typ, tak vypadá úplně nádherně, ale dívejte, jaký dělá nádherný efekt na řasách, jo. Úplně fakt jako wow. Navíc víte co, ono to není úplně poznat, že je, ona je úplně, vidíte to, ona je úplně tmavě hnědá, je to úplně taková fakt jako, jak bych řekla, ještě tmavší než tmavá káva. Ale není to ta ostrá, černá. Hlavně teď na léto je to prostě úplně super, tady ta barvička. Tak, tady jsem, je dobré si nepočmárat celý obličej u toho, u té řasenky. Tak, perfekt. Tady mám jednu neposednou řasu, vidíte ji, a ji tam nechám, ji pak trošku spravím, pak trošku umravním. Tak, spodní řasy, super, a jdeme tady na horní. Co říkáte, dámy, na efekt té řasenky? Je nádherná, že? Já i miluji ty řasenky a hlavně víte, co mě i ve větru mě často slzí oči. Navíc mě každá situace, která je aspoň milimetr nebo procentem dojemná, tak mě dojme, takže já neustále slzím. A v tomhle případě oceňuji to, že ta řasenka prostě drží na místě. Když náhodou sprchne a zastihne mě déšť, řasenka se mi nerozmaže. No a pokud bych teď v létě nečekaně chtěla vklouznout do nějakých vod, se osvěžit, tak řasenka se nerozmaže. Tak, já ještě potom můžu udělat to, že si můžu ten stín, jsem mohla udělat, malilinko s tím sáhnout pod oči, ale takhle to nechám a jdeme na rty. A já udělám malou změnu oproti tomu videu a já bych dneska chtěla, když už se mě třpítí trošičku tváře, všimněte si, že ty pigmenty, už jste to některé ode mě slyšeli 1000krát, ale já tohle miluju, že ty pigmenty skutečně nelezou do vrásek a nepřidávají nám věk, což je úplně skvělý. Takže můžete, jak někdo, jakmile se řekne rozjasňovač, tak ne, rozjasňovač to já nemůžu. Můžete, tenhle můžete. Tak, rtěnku, lesk jsem si vybrala, vidíte, že můj oblíbený Beach Bronze. Mám balzámek na rtech, takže já ho miluji, já si furt dávám ten extra zvláštňující noční, že ty rty potom vypadají úplně nádherně. Tak, ještě to se pokusím trošičku vytřít, pak už asi budu muset rozdělat nový.
Tak, hotovo. Luk je hotový. Co je na tom, dámy, krásný? Co je na tom, dámy, krásný, že je to rychlý a cítíte se v tom fakt jako, já se v tom cítím úplně skvěle. A měli jsme minule a budeme mít zase takovouto nadčasovou linku, že už se nedělají dneska takovéto linky, tak, ale tohle je linka taková ta, jede nám všechny roky. Tak takovouhle linku se budeme učit na kurzu líčení. Krásně to jede po té pleti. Tak jo, dámy, tohle je celé líčení. Dotazy všechno vypište do komentáře a já mám možná překvapení. Pojďme z komentářů, které napíšete pod příspěvek, si můžete napsat cokoliv, srdíčko, palec, nebo líčení jsem zkoušela, nebo klidně přidat fotku. A ze všech těch komentářů bychom si mohli vylosovat, já nevím, třeba takovýto lesknarty, nádhernou letní barvu i na dovolenou z vás, který dáte jakýkoliv koment pod tohle video. Takže dolů pod video dejte mi nějaký komentář a jdeme na losování. A ještě deadline, dneska je pondělí, už bylo, takže dáme si do neděle, ať to stihnete všichni zkouknout. Super, takže dámy, v neděli tady losujeme, já nahodím nějaký letní účes, náušnice, nějaký prstýnek a vyrážím do světa. Mějte se krásně, ahoj!